Cyril a Metoděj, tvůrci prvního slovanského písma. To bývá všechno, co většina lidí ví o mužích, jejichž dílo a obětavost měli pro slovanské národy nedozírný význam. O mužích, kteří se snažili spojit východ a západ. Cyril i Metoděj jsou jména řeholní, tedy jména, která bratři přijali až po vstupu do kláštera. Cyril se původně jmenoval Konstantin a Metoděj se jmenoval Michael. Dějištěm našeho příběhu jsou především území bývalé říše římské, která se na konci antiky rozpadla na dvě části. Její západní část se podařilo sjednotit až po několika stoletích Karlu Velikému. Od roku 843 si vládu nad ní rozdělili jeho tři vnukové. Část zahrnující mimo jiné i Bavorsko připadla Ludvíkovi zvanému Němec. Východní část říše římské, zvaná Byzanc, se však zachovala a v jejím druhém největším městě Soluni začíná náš příběh. Narodil se ti bratříček. Pojď, podívej. Tak vypadá každé dítě? Jestli chceš, tak se můžeš pohladit. A víš, jak se bude jmenovat? Nevím. Konstantin. Nikdy nezapomenu na den, kdy se narodil můj bratr. Konstantin byl tehdy slabý a křehoučký. Otec musel rychle zavolat kněze, kdyby ho náhodou k sobě povolal Bůh. Záhy se ale ukázalo, jak je Konstantin výjimečný. Podívej. Konstantin. To seš ty. A tohle zase ty. Co to je? To jsi vymyslel? Modlitba k svatému Řehoři Nazianskému. O Řehoři, tělem si člověk, ale duší svou si anděl. Tvá ústa jako archandělé oslavují Boha a celému světu podávají výklad pravého učení víry. Osviť mou mysl, přijmi mne, který s láskou před tebou poklekám,
a buď mým učitelem. Ale měl bys něco sníst. Už nejíš 2 dny. To chceš kvůli tomu sokolovi truchlit až do smrti. Jestli chceš, koupím ti jiného ptáka. Tak to na světě chodí, Konstantine. Všechno pozemské štěstí má svůj konec. Žádného ptáka už nechci. Ani krahujce. Nebo víra. Chci najít radost, která trvá věčně. Taková radost ale na zemi není. Pokud není tady na zemi, tak musí být v něčem vyšším. Na nebi, u Boha. Schromáždily se přede mnou všechny dívky z města, abych si jednu z nich vybral za ženu. Tomu říkám sen. A kterou jsi vybral? Jmenovala se Sofie. A z těch všech právě tu? Sofie, to znamená moudrost. Dobře jsi vybral. Náš otec byl Drungáriem. Tedy druhým nejvýznamnějším mužem v celé provincii. Jsem na tebe hrdý. Až dokončíš studium práv v Konstantinopoli, tak určitě nastoupíš u dvora. Nebo se staneš někde místodržící. A kdo ví? Třeba nastoupíš místo mě přímo tady v Soluni. Nerad bych tě zklamal. Chtěl bych pomáhat lidem. Správně. Taky jsem si to přál, když jsem byl v tvém věku. Hlavně nevstupuj do kláštera. Stačí, kdyby snad někdy na duchovní dráhu vstoupil tvůj bratr Konstantin. Jsi nejstarší. A někdo musí zachovat rod. Bohem.
Michael odjel do Konstantinopole na studium práv, které bylo v Byzanci předpokladem k výkonu služby ve státní správě. Po studiích odešel do Strymonského kraje, kde byl jmenován archontem, vysokým státním hodnostářem jednoho slovanského území. Hodně času jsem musel tehdy trávit přímo v boji, potlačováním vzpůrných Slovanů. Kdybych chtěl nějaký malíř zachytit obraz zmaru a zkázy, nenašel by lepší místo. Násilí rodilo další násilí. Se, pane. Kdy nařídíš popravu? Odbytel. Měli bychom opustit, tohle nikam nevede. Ale to... Pokud chceme, aby přijali našeho Boha, měli bychom se chovat v duchu Kristovy mírnosti. Nic proti mírnosti, pane, ale je to zvěř. Když ho nepopravíme, zítra zabijou oni nás. Za to ručím. Věř mi, pane. Dáš jim svobodu? A zítra zaplaví celou oblast Bulhaři. Oni se k ním přidají a budou jim pomáhat. Proto nás jsem císař poslal. Není jiné východisko než exemplární trest. Pošli Konstantina k mému bratranci Teoktistovi. Je rád jsem u císařovny. Poprosat se o něj postará. Konstantinopol. Mocné město, kterému dominovala Hagia Sofia, chrám boží moudrosti. Tato stavba byla po tisíc let největším křesťanským chrámem světa. Eunuch Teoktistos byl logotétos tou dromu, to znamená jeden z nejvyšších úředníků Byzantské říše a důvěrník císařovny Teodory.
době, kdy ke dvoru přišel Konstantin, nastoupil vládu Michal III., jemuž tehdy byly jenom 3 roky. Vládu za něj vykonávala matka Teodora s eunuchem Teoktistem, který byl naším příbuzným. Slyšeli jsme, že jsi velmi nadaný chlapec. Hlavně na jazyky. Kolik jich tedy umíš? Kromě řečtiny mluvím také slovansky. A studoval jsem latinu a hebrejštinu. Je to opravdu mimořádně chytrý chlapec. Pokud bude chtít, mohl by se už zúčastňovat našich debat o přečtených knihách. Vítej v Konstantinopoli, Konstantine. Bylo fascinující, jak rychle udělal Konstantin u dvora kariéru. Co studuješ? Jsi tak mladý a už ti říkají filozofe. Co podle tebe vlastně je ta filozofie? Je to poznání věcí lidských i božských, které vede člověka k ctnostnému životu. Protože pouze a jen vlastními skutky ctnosti se může člověk připodobnit Bohu. Měl by se seženit. Znám jednu krásnou a bohatou dívku ze znešeného rodu. Byl jsem jich matrem při křtu. Jestli chceš, dám ti za ženu. Já se nechci ženit. Není důležité, co chceš nebo nechceš. Ale co je a co není pro tebe výhodné. A věř mi, že ten sňatek pro tebe výhodný je. Já si ji vzít nemůžu. Proč? Už jsem si vybral. Ještě jako dítě. Sofie, moudrost. Věř mi, že sňatek s tou dívkou ti zajistí vysoké postavení. Mohl by se stát strategem. A být nešťastný jako můj bratr. Tak co by si spřál? Zasvětit život Bohu. A dál studovat. A v tvém případě už není co studovat. Pořád je co studovat. Teoktistos s Fotiem se obávali, že Konstantina u dvora neudrží. Rozhodli se mu proto nabídnout místo knihovníka u chrámu Boží moudrosti. K tomu bylo zapotřebí mu udělit nižší svěcení. Božská milost, jež vždy nemocné léčí a nedostávající se doplňuje, ustanovuje Konstantina, zbožného hypodiakona, na diakona. Axios! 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 Konstantin byl vysvěcen na diákona a byl ustanoven patriarchovým chartofilakem, to znamená knihovníkem v patrně nejvýznamnější knihovně křesťanského světa té doby.
Po nějaké době se Konstantin rozhodl tajně opustit i toto relativně klidné místo a uchýlil se do malého kláštera na ostrově v Marmarském moři. Kláštery byly stavěny na odlehlých místech, na pouštích, ostrovech či v horách. Od mnichů se nežádala práce ani jiná konkrétní činnost. Byzantská mystika vyžadovala především soustředěnou kontemplaci a rozjímání. Bůh s tebou, bratře. I s tebou. A jak to bylo s tou slavnou disputací na obranu obrazu? Už o 100 let dřív za vlády císaře ty to zapisuješ. Musím. Jedině písmo dovede přesně zachytit, jak to bylo. Jinak se slova překroutí. Dobře. O 100 let dřív za vlády císaře Konstantina Kopronima vyvrcholili v Byzanci ikonoklastické bouře. Obrazoborci ničili ikony, vytloukali mozaiky, a obrazy na stěnách kostelů přemalovávaly bílou nebo červenou barvou. V roce 843 císařovna Teodora s podporou svého rádce Teoktista svolala synodu do chrámu Boží moudrosti, která ikonoklasmus odsoudila a obnovila ctění obrazů. Jestli se otče svého bludu neodřekneš, budeš ze svého úřadu sesazen. Řídím se pouze Božími příkazy, jak jsou psány v písmu a u církevních otců. Už v desateru daném Mojžíšovi Bůh modly zakázal. Neučiníš si modly a nebudeš se jim klanět. Jsme svobodní a hrdí. Jsme věřící. Ne pohané, kteří musí bohy vidět. Věříme v Boha skrytého, neviditelného, který se zjevil skrze svého syna Krista. My věříme, oni se pověrečně krčí. Pokud mě někdo nepřesvědčí, neodvolám. Tenhle mladík? Je to důstojné? S ním se mám bavit? Nebo si mám zápasit jako v cirku? Pověz mi, otče. Je duch silnější v muži zkušeném? A nebo v mladíkovi, který viděl ve svém životě jen zlomek toho, co člověk starý? Samozřejmě v muži starém. Z toho plyne, že máš oproti mně velkou výhodu. Dobrá. Tak mluv. Z toho všeho, co bylo proti uctívání obrazů řečeno, stačilo říct jedinou větu. Ostatní bylo zbytečné. Ta věta zní: svaté obrazy jsou proti Božímu příkazu
že si lidé nesmí udělat modly. To je pravda. Ale musíme dělat rozdíl mezi tím, co je svatý obraz a co je obraz svatého. Svatý obraz je modla, protože se mu někdo klaní tak, jak to náleží jedině Bohu. Ale obraz svatého je obraz člověka, kterému náleží úcta světce. To opravdu není nic svatého. Je to dřevěná deska, pár barev. A docela pěkný rám. Nedovedeš-li to odlišit ty, který jsi vzdělaný, neštvi na ně lidi hloupé a zlé, kteří to teprve nemohou rozeznat a ničí, co je krásné a hodné úcty. Vy krásný. Kdo z nás to dovede? Jen ten, koho vede Duch Svatý a vroucí víra, může něco takového dokázat. Byl císařovním důvěrník Teoktistus zavražděn. Císařovna Teodora byla poslána do kláštera a vlády se s pomocí svého strýce Bardase ujal mladý císař Michael III. A ty? Já? Byl jsem unaven a znechucen nekončícími krutostmi. Pustil jsem úřad archonta. Vstoupil do kláštera na Olympu. Do smrti nezapomenu na chvíli, kdy jsem poprvé zdolal příkrý svah maloazijského Olympu. A se zatajeným dechem jsem spatřil obrysy starobylého kláštera. Nikdy předtím ani potom jsem nepocítil takový klid. Slibuješ strávit zbytek života v odříkání? Slibuji. Slibuješ navždy setrvat v klášteře a plnit svěřené úkoly? Slibuji. Slibuješ dbát rad svého duchovního otce a chovat v lásce své bratry? Slibuji. Je postříháván boží služebník Metoděj ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha.
Proč nejsi na hostině? Císař se po tobě ptá. Sliboval jsi mi klid na studium. A ten tu rozhodně nemám. Pořád mě taháš ke dvoru, do plitkých zábav a dvorských intrik. Obtěžuje mě to. Ruší můj klid. Nezajímá mě to. Nemůžeš se stále všeho a všech stranit. Císaře obzvlášť ne. Očekává tě. A obleč si něco pořádného, jdeš ke dvoru. Tak co si přeješ? Chtěl jsem tě poprosit o svolení vrátit se do kláštera. A když ti ho nedám? Můžeš se tam vrátit. Ale nejdřív pro mě uděláš ještě jednu službu. Arabové v Samaře napadají křesťany. Vydej se tam a obhaj naši víru. Jsi ducha přítomný a pohotový, jsi mistr slova v debatách. Cesta z Konstantinopole do Samary byla dlouhá asi 2000 kilometrů. Samara byla hlavním městem Abásovské islámské říše a v té době byla i sídlem chalífa. Konstantinovým úkolem bylo obhájit křesťanské učení proti arabským teologům. V ostrých debatách, v nich se přeli o otázkách přírodovědeckých a filozofických, dokázal Konstantin arabským učencům svou převahu. Si však byl vědom toho, že problém života křesťanů v bagdádském chalifátu v Samaře nevyřešil. Nepodařilo se mu ani odvést domů křesťanské zajatce a spory s Byzancí se brzo obnovily. Po dlouhé zpáteční cestě se Konstantin vrátil domů úplně vyčerpán. Tak moc se těšil na klid a odpočinek, ale opět ho rušily dvorské intriky a zákulisní boje. Když se dozvěděl, že jsem v klášteře Polychron, vyžádal si od císaře svolení opustit dvůr a odebral se za mnou. Nad Soluní jsem vypustil svého sokola. Čekal jsem, čekal, do mě ho přivolá.
Volal jsem Sokole, Sokole. Vrať si mi zpět. Bez tebe by se mi nelíbil svět. Brácho. Ty jsi už velký. Tohle je tvoje. Pojď, posaď se. Michaeli. Přijal jsem řeholní jméno. Metoděj. Metoděj. Slyšel jsem, jak jsi svedl v kalifátu. Jsem na tebe pyšný. To hlavní se mi ale nepodařilo. Dát svobodu křesťanským zajatcům. S tebou bych to dokázal. Taky jsi mi chyběl. Neuměl jsem zabránit násilí. Tvá mírnost a moudrost mi chybá. Jak je to dlouho? Hodně. Tou dobou Konstantinopol napadli na svých lodicích Byzantincům dosud neznámí Rusové. Bojovníci se na několik týdnů zmocnili pobřeží, město však nedobyli. Co můžeme dělat, aby nás takhle nemohli opět překvapit? Zkusme obnovit spojeneckou smlouvu s chazarským Kaganem. Jeho Rusové také stále ohrožují. Ale koho tam pošleme? Spojme to s misijním posláním. U Chazaru působí židovští učenci a snaží se je obrátit na svou víru. Pošleme tam Konstantina. Je vynikajícím znalcem starozákonných knih. Ten bude umět s židy diskutovat. A navrhuji, abychom tam poslali i Metoděje. Ten má spoustu diplomatických zkušeností. A tak jsme vyrazili. Konečně poprvé spolu. Po cestě jsme se na nějakou dobu zastavili v Chersonu. Jak se později ukázalo, byla to šťastná okolnost. Zřejmě byl přece jen pohřben. Kdo? Hrob svatého Klimenta musí být někde tady, poblíž Chersonu. Svatého Klimenta hodili někam do moře s kotvou na krku. Ano, ale pak to bylo jinak. Našel jsem to v jedné staré kronice. Co to je? Je to psáno jazykem, kterému už dnes nikdo nerozumí. Ale já jsem ho rozluštil. Stojí tam, že křesťané Klimenta vylovili a pohřbili ho někde na pobřeží. To je velká věc. Víš to jistě? To místo vystupuje z moře jen občas. Možná je to ostrov. Postavili tam kapli. Takových míst je v okolí spousta. Můžeme hledat měsíce a marně. Kronika dává určitý návod. Pozítří bude luna v první čtvrtině. To je moře nejnižší. Musíme vyrazit co nejdřív.
Svatý Kliment, velká osobnost raného křesťanství. Byl čtvrtým římským papežem, žákem svatého Petra a přátelil se s dalšími apoštoly. Mučednickou smrt v moři našel již před 700 lety. Ostatky svatých měly v té době nesmírný význam. V jednom dopise křesťanů se například píše: jsou nám dražší než drahokamy a milejší než zlato. Naše cesta za chazarským kaganem nebyla zbytečná. Vyjednali jsme svobodu pro všechny byzantské zajatce a potvrdili s Chazary územní spojenectví. Od té doby nám ostatky svatého Klimenta nesly štěstí. Nepochyboval jsem, že uspěješ, ale že takto překonáš mé očekávání. Bez svého bratra a ostatních bych to nikdy nedokázal, pane. Jsi skromný, filozofe, ale to tě ctí. Pokud si budeš přát, nechám tě vysvětit na biskupa a jmenuji tě arcibiskupem. Chtěl bych se raději vrátit do kláštera, můj pane. Jeden skromnější než druhý. Dobře. Vrať se tedy do kláštera, ale jako jeho představený. Jako hegumenos. A teď ty, můj milý filozofe. Přej si, co chceš, a máš mé slovo, že všechno bude splněno. Cokoliv. Já... Mluv, co si přeješ. Jsem unavený, pane. Bych si odpočinout. Dobře tedy. Zajistíme ti místo v chrámu u svatých apoštolů. Tam se můžeš věnovat svým zájmům. Při té příležitosti byl Konstantin vysvěcen i na kněze. Přesto Konstantinovi a Metodějovi nebylo dopřáno klidu. Stovky kilometrů odtud se přihodily věci, které oběma bratrům změnily život. Řím stále mlčí. Déle už čekat nemůžeme. Říkal jsem to hned od začátku. Cizích vojáků jsme se zbavili, ale jejich kněze jsme vyhánět neměli. Bez křesťanství se neobejdeme. Morava si samostatnost jistě zaslouží. Ale k tomu nutně potřebujeme vlastní biskupství. Já bych ještě počkal. Obávám se, Gorazde, že papež nám v tomto nepomůže. Určitě má své důvody, proč nám ještě neodpověděl. Souhlasím. Je to ale ještě jedna možnost. Zopakujeme svou žádost, ovšem tentokrát se obrátíme i nám. Do dceři hradu. Chceš se obrátit na Byzanc? A proč ne? Je to mocná říše. Silná a bohatá. A jejich patriarcha má značné možnosti. Na tom něco je. Morava je ještě pořád misijním územím. Snad byzantský císař žádost o vyslání křesťanských učitelů neodmítne. Kdo je pro poselstvo do Byzance? Svatopluku. Po
Po přednesení žádosti knížete Moravanů Rostislava se císař Michael opět obrátil na Konstantina a Metoděje. Já vím, že je to pro tebe těžké, filozofe, a že jsi unavený. Ale musíš tam jít. Takový úkol nezvládne nikdo jiný než ty. Půjdu rád. Kdybych odmítl, bylo by to provinění proti vůli Boží a zločin vůči lidem, kteří žádají o pomoc. Jenom na jednu věc se chci zeptat. Mají jejich lidé knihy ve svém jazyce? Nemají. Ale bez knih přece nelze ničeho dosáhnout. A jak jim chcete dát knihy, když Slované nemají ani písmo, které by odpovídalo zvláštnostem jejich jazyka? Víš dobře, filozofe, že řada lidí se pokoušela, ale nepochodili. Písmo je Boží dar. A Bůh ho dá tomu, komu chce. Kdo jiný by to mohl dokázat, když ne ty? Znáš tolik jazyků a ve všech čteš i píšeš. Ukáže-li mi Bůh, jak najít písmo pro Slovany, bude to výraz Boží vůle a požehnání naší cesty. Jsem rád, že poslali na Moravu zrovna vás. Co Bůh řídí, dobře řídí. Málo a všechno mohlo dopadnout úplně jinak.